Po povzbudivé výhře nad Lotyšskem nastoupili stolní tenisté Slovenska v neděli odpoledne ke svému druhému utkání ve skupině G. Čekal je mladý, ale silný tým Anglie se svou hvězdičkou Paulem Dringholem. První dvouhře na sebe narazili Kainat a Darius Knight. Angličan černé pleti, známý svými nedávnými úspěchy v juniorské kategorii, svou levačkou hodně znepříjemňoval Tomasovi život. Ten se stále necítil ve své kůži a také kvůli přetrvávajícím střevním potížem utrpěl krutou porážku 0-3. Za této nepříjemné situace šli na stůl Pištej a Dringhall. Slovenský reprezentant má sice více mezinárodních zkušeností a o 6 let více než jeho 19-letý soupeř, ale pro loňského juniorského mistra Evropy ve dvouhře hovořila řada výborných individuálních výsledků. Pištej je na evropském žebříčku 64., tedy o 11 míst lépe než rusovlasý Angličan. A tento papírový předpoklad také využil a realizoval v samotném utkání. První dva sety se Luboš prosazoval razantním topspinovým útokem, zvláště z forehandové strany, a vyhrál je v poměru 11-8 a 11-5. Dringhall však nesložil zbraně, je znám svým technickým stylem a když se mu daří, je schopen porazit kohokoliv. Takto se mu dařilo ve třetí sadě a získali pro sebe 11-7. Luboš věděl, že maximální koncentrací ve čtvrtém setu překazí soupeři vyrovnání a možný útok na druhý bod Angličanů. Tak se také stalo. Zvítězil 11-6 a vyrovnal stav utkání na 1-1. Dost složitý úkol čekal na trojce Erika Iláše, protože se od něj očekával bod a tím pádem převážení vahadla na stranu slovenského týmu. Letošní mistr Slovenska ve dvouře neměl ve Stuttgartu dobrý vstup do soutěže družstev, když prohrál s Lotyšem Burgisem, ale jeho nynější soupeř Daniel Reid nepředstavoval nepřekonatelnou překážku. Na 29-letém Ilášovi, který v letošní sezóně přestoupil z německého Saarbrückenu do bratislavského Satexu, byla stále vidět nerozehranost a malá jistota. Ale silou vůle a přece jen větší herní vyspělostí postupně 20-letého Angličana přehrál ve třech vyrovnaných setech. Slovensko se tím dostalo do nadějného vedení 2-1. Jenže panovala oprávněná obava, zda zdravotní stav dovolí Kainatovi bodovat, zvláště když se na druhou stranu stolu postavil nejlepší Angličan Dringhall. První dva sety to vypadalo pro Tomase na krutou porážku. Vždyť na soupeře uhrál 5-4 míčky. Vrásky přibyly na tváři trenéra Mika a ten už pomalu myslel na pátou dvouhru. Ale jako mávnutím kouzelného proutku Kainat zmobilizoval síly, jako by zapomněl na bolesti žaludku a v dalších třech sadách Angličana přehrál a zajistil Slovensku cenné vítězství 3-1. Tak bolo to ťažko vydreté víťazstvo. Ja som rád, že najmä za stavu 0-1 pre Angličanov Luboš Pištej dokázal stav zrovnať. Erik Iláš potom, dá sa povedať, celku s prehľadom vybojoval druhý bod a Tomáš za stavu 2-1 pre nás dokázal zvrátiť nepriaznivý stav 0-2 na sety na 3-2 pre neho. Takže ja si myslím, že hlavne z psychického hľadiska by toto Tomasa malo pozbierať a naštartovať ešte k lepším výkonom. Druhé utkání žen ve skupině se jevilo jako klíčové pro celkový vývoj a případný postup z první pozice. Bulharky startovaly v Petrohradu v elitní skupině, ale sestoupily a rozhodně pomýšleli na rychlý návrat. Úvod zápasu obstarali Balážová a Asia Kašabovová, zkušená 33-letá reprezentantka. Jenže po prvním prohraném setu v koncovce 10-12 našla Balážová i za pomoci trenérky Popovové recept na levoroukou bulharku a sama svou levačkou přesně umístěvala topspiny na polovinu soupeřky. Baška, jak ji přezdívají mezi stolními tenisty, už další tři sety režírovala hru a pohlídala si vítězství 3-1. Katalína Gatinská byla ve svých 39 letech jednou z nejstarších účastnic stuttgartského šampionátu. Bulharsko si však stále nedokáže bez ní představit reprezentační družstvo. Svou hrou s materiálem a zvláštním stylem blokování je pro mnohé hráčky nepříjemnou protivnicí. Totéž platilo v případě Lenky Kmotorkové.
která s Gatinskou svedla v druhém singlu vyrovnanou pětisetovou bitvu. Herní iniciativa a vedení se stále přelévaly z jedné strany na druhou. Nejprve měla navrch Motorková a zvítězila v prvním setu 11-7. Poté Gatinská vedla 2-1 na sety, ale čtvrtý set pro sebe zase získala Motorková. V rozhodujícím pátém setu si udržovala bulharská veteránka neustále mírné vedení, vyhrála sadu 11-8 a tím srovnala stav na 1-1. Důležitý druhý bod přidala na trojce Hudecová po výhře nad Petrovovou 3-1 a když Balážová po zaváhání v prvním setu rozstřílela blok Gatinské, mohly se Slovenky radovat z vítězství 3-1. Poslední utkání proti Izraeli bylo více než snadné a skončilo výhrou 3-0. Také muži si brousili zuby na vítězství ve skupině, ale k tomu museli porazit nebezpečný Wales. Už první dvouhra mezi Pištém a Ryanem Jenkinsem ukázala, že to tak snadné nebude. Jenkins kladl až nečekaně silný odpor a bodoval důraznými forehandovými drivy. Pištej se nemohl dostat do tempa, hrál dost křečovitě a po třech setech prohrával nečekaně 1-2. Jenže Luboš je velký bojovník a když mu to nejde herně, dohání tento handicap zarputilostí a bojem o každý míček. Jenkinsův styl mu vysloveně neseděl a poslední dva sety doslova pozbíral bod po bodu. I taková výhra je však cenná. Na dvojku tentokrát postavil Jarolí Miko Iláše s tím, aby se Kainat vyhnul možnosti hrát dvakrát. Trenérův taktický tak vyšel na 100%, ale nemuselo tomu tak být. Erik totiž svedl s nejzkušenějším hráčem Walesu Adamem Robertsonem doslova obrovskou bitvu, která gradovala ve čtvrtém a pátém setu. 25-letý Robertson dlouho držel otěže zápasu ve svých rukou a vedl 2-1 na setu. Ve čtvrté sadě s nesmírně dlouhou koncovkou odvracel Iláš hned několik matchbojů, aby nakonec set získal pro sebe. A stejně tomu tak bylo i v pátém setu. A Slovensko vedlo 2-0. Na konečných 3-0 upravil Kainat po hladké výhře nad Stephenem Jenkinsem. Tak začátek stretnutí byl taký, asi, že jsem v podstatě hladko vyhrál první set. V druhém setě jsem viedol do polovice setu a hralo sa mi dosť dobre. Robertson to otočil, začal hrať aktivnejšie, no a ja som vlastne sa dostal do pasivity. Takýto priebeh mala hra vlastne ďalšie dva sety, dostavu 2-1 pre Robertsona a v štvrtom sete som prehrával 4-0 a po timeoute, ktorý mi zobral trenér, som sa znova dostal vlastne do zápasu. A vlastne sa mi ho podarilo otočiť, ale bol som dosť nervózny, nebolo to ešte stále ono. Není som až tak s tým výkonom spokojný. Sice to bol možno zaujímavý zápas pre diakov, ale ja osobne som zo svojho hrova ešte nebol spokojný. Nebolo to ešte ono, ešte sa cítim taký dosť nerozohratý na tých majstrovstvách. Dúfam, že to príde.